V malém sále kulturního domu Vltava vystavuje své dřevěné obrázky Alexej Jan Rys. Tohoto pražského výtvarníka očarovalo dřevo, jeho barva, tvary, struktura. Už několik let je pro něj štípání dřeva vzrušující činností, při které vzniká jedinečný materiál pro jeho dílka. Sousedé prý si ho žertem dobírají, že se nikdy neohřeje. Párkrát sekne do špalíku a pak půl hodiny hledá pěkné třísky. Ale nějaké to polínko do kamen se vždycky najde a pak si sedne k ohni a dává ty odštěpky dřeva dohromady. Maluje dřevem. Vybíráte si speciální dřevo nebo co vám přijde pod ruku? No, co přijde pod ruku, ale nejradši mám tu švestku. Ta má nádherný teda ty. A jaký jiný dřevo tady můžeme vidět třeba na tomhle obrázku? No, tady je všechno možný, to je dub, smrk, borovice, tohle to je jenom kůra prožraná, jasan, olše, všecko možný. Jak se vlastně Alexej Jan Rys dostal k vytváření dřevěných obrázků? Říká, že měl doma holé stěny a chtěl je něčím zaplnit. A tak přemýšlel o levném a hezkém materiálu. Máte tady svůj oblíbený obrázek, který byste třeba nikomu nedal? Tohle to nikomu nedám. To je prostě... Ani nevím, a co je na... Nevím, prostě mám ho rád. Každý si pod tím představí asi to svoje. To představí, no, ale jako mě mrzí to, že třeba líbí se mi nějaký kousek dřeva, ale už on nikdy neseženu ten samej, abych mohl si ho dát zase někam jinam, protože prostě všechno je jiný. Každý obrázek Alexeje Jana Rysa je neopakovatelný originál, i jeho součásti. Návštěvník výstavy pak při pohledu na jeho dílka probouzí svoji fantazii. Vidí krajinu, kopce, stromy, oblaka, slunce. Je to hezká podívaná a příjemné snění. Přijďte si to také vyzkoušet. Výstava dřevěných obrázků v malém sále kulturního domu Vltava je otevřena každé odpoledne od 14 do 18 hodin. Dopoledne na požádání.